Srdečně vítám vás u dalšího těhotenského updateu, tentokrát tedy za 22. týden těhotenství. Mé jméno je Tereza a pokud mě chcete podpořit můj kanál, tak určitě nic neskazíte, když budete odebírat můj kanál a dáte like tomuto videu. Můžete mě také sledovat na dalších sociálních sítích, jako je Facebook a Instagram, já vám to všechno nalinkuju dolů. No a teď už se pojďme podívat na to, jak probíhal můj 22. týden těhotenství. Těhotenství je zároveň poslední týden těhotenství v pátém měsíci, takže příští týden už začínáme měsíc šestý, kdy teda neskutečně ten čas letí. A teď vám asi povím všechno, co se teda událo za celý ten týden. Na začátku 22. týdne jsem s miminkem byla na kardiu, kdy tedy pan doktor mi kontroloval srdíčko miminka. Já teda můžu osobně říct svoji zkušenost s kardiologem, byla velmi zajímavá, protože kardiolog v žatecký jako poliklinice je velmi zajímavý člověk. Kdy tedy pan doktor každého dalšího pacienta zval slovy, kdo je další na bojišti, pojďte honem, ať to sviští. Kdy teda jsem tam padala do kolen úplně teda smíchy. A to jenom tak na okraj k mýmu kardiologovi, který nám kontroloval miminko, který kontroloval srdíčko. A tady pokud jste sledovali vlog z našeho prvotrimestrálního screeningu, tak jsem vám tam říkala, že jsme na srdíčku měli maličkou tečku, která by eventuálně měla vymizet a to srdíčko relativně vypadalo v pořádku ve 13. týdnu těhotenství. Tak to jako zaklepu, tak to i tak jako dopadlo. Miminko je teda v pořádku, celý srdíčko je v pořádku. Žádná tečka, žádná vada, žádný jako nevím něco, žádný problém prostě na srdíčku nebyl. Za což jsme teda samozřejmě rádi, že tak jako v globálu celkově zatím teda vypadá, že naše holčička prospívá a že se má teda čele k světu a krásně roste. Hned po kardiu, kdy tedy jsem byla u toho svého kardiologa, tak jsem měla kontrolu v poradně, klasicky, že jo, moč, váha, tlak, kontrola u svého gynekologa, kdy tedy zase musím tak jako zajásat. Poprvé mi vyšla teda moč v pořádku, že od toho jako zánětu nebo od toho problému, co jsem měla, tak mi vždycky vycházela vyšší bílkovina, která teda jako značí nějaký výtoky a tak, který teda jsou jako už ty výsledky v pořádku, za což jsem teda ráda, i když já jsem už žádný problémy neměla, jenom prostě ta bílkovina vycházela vyšší, takže jsme to tak jakože hlídali a ptali se mě, jestli teda nemám nějaký jakože svědění a výtoky a nějaký takovýhle jako další problémy, což teda zaplať pán Bůh nemám, takže to jsem ráda, že všechno bylo tak v pořádku. No a na kontrole u pana doktora tedy zase taková ta obligátní otázka, jako jestli teda to bude ta holčička nebo ne. Pan doktor mi to moc nechtěl říct, protože miminko mělo nožičky u sebe, takže jsem mu tak jako naznačila, že paní doktorka mi teda řekla, že to vypadá na holčičku, kdy on mi tedy řekl, že si to taky myslí, ale že mi to jako nechtěl říkat, protože není o tom jako skálopevně přesvědčený. I když pak mi teda ukazoval přesně, že by tam měly být, jako já to řeknu, jak to je, jakože ty pisky vidět a že to vypadá tedy na holčičku, takže snad už teda se můžu vrhnout pomalu občas do nějakého holčičího kousku, když mě nějaký zaujme, za což jsem samozřejmě zase ráda, že se to takhle trošičku jako potvrdilo zase. No a to byla vlastně kontrola ve 22. týdnu těhotenství, kdy nás další kontrola čeká až za měsíc, kdy jsem si tady neuvědomila, že vlastně chceme ještě na 3D ultrazvuk, takže teďko se snažím dovolat do ordinace, aby mě ještě objednali na 3D ultrazvuk, protože 3D ultrazvuk se většinou dělá do toho, od toho 22. do toho 25. týdne. Je takový největší období, kdy, nebo nejčastější období, kdy se ten ultrazvuk vlastně provádí. Takže to je teďko takový můj top, kdy se snažím dovolat svýmu gynekologovi, aby mě teda objednali na 3D ultrazvuk.
protože s Vašíkem 3Dčko máme, takže bych samozřejmě nechtěla o to ochudit ani holčičku a ten 3D ultrazvuk bychom si chtěli nechat udělat, takže zase až ho podstoupím, tak to uvidíte, zase vám řeknu bližší informace o tom, jak to probíhá a tak dále. No a to bylo vlastně, co se týče jako návštěv u lékaře, kdy tedy co se týče teďko jako asi mýho zdravotního stavu nebo takového toho stavu, co vám běžně říkám, tak chození na WC se jako stupňuje úplně kosmickou řadou, kdy teda už i přes den chodím velmi často na toaletu a teda dveře u nás na záchodě se netrhnou. Myslím si, že to bude horší a horší, nicméně to samozřejmě zase k těhotenství patří, že jo, co se budem povídat. Takže to by bylo moje vyměšování. Co se týče mých bolestí, třísel a kyčlí a tak jako okolí hráze, tak se to pořád nelepší, respektive teda zase chviličku mám klid a chviličku se mi ta bolest jakoby vrací, takže je to spíš v takových jakože vlnách, ale je to pořád stejný a pořád mě ta bolest trápí a pořád tady chodím prostě tak jako komicky a pořád si stěžuju a pořád tady říkám auto bolí a tak. Takže to není úplně nic příjemného, i když teda musím říct, že chvilku mám jako vody, že párkrát vstanu a teda kyčle mě jako nebolí. Doufám, že to bude zase jev, který pomine a nebude mě držet až do konce těhotenství, abych vám tady každý týden neříkala, jak mě teda bolí kyčle. Takže to by bylo asi z těch částí takových negativních. Co se samozřejmě týče pohybu, tak pohyby cítím krásně cítím miminko. Už se snažím dokonce vám ty pohyby i zachytit na foťák, jenomže ta malá čůza, co je u mě v břiše, jako by věděla, když vezmu foťák do ruky a vezmu foťák do ruky, zapnu ho, natáčím vám, že vám ukážu ten pohyb, který prostě před minutou byl úplně dokonalej a který by šel vidět prostě na 100 metrů daleko, tak ta čůza se rozhodne, že prostě kopat nebude, anebo kope takovým způsobem, že ten foťák to není schopný zachytit. Takže se snažím a snažím se teda vám to zdokumentovat a doufám, že už jako v následujících týdnech budete moct mít i záběr z toho, jak jdou ty pohyby vidět. Jinak celkově se cítím v pořádku, návaly na zvracení už teda vůbec nepociťuju. Večer jsem teda stále pořád unavená, to prostě se asi nezmění, ale je to tak, že už můžu dělat tak téměř cokoliv a už je to stokrát lepší, než to byly ty 4 měsíce předchozí, nebo respektive ty 4 měsíce, protože končím teďko 5. měsíc. Ty 4 měsíce byly takový krušný a teda zaplet pán Bůh za to, že můžu mít doma chlapa, který zastane spoustu věcí, protože teda já jsem nebyla schopná ničeho. Teď už se pojďme vrhnout na to, jak je na tom miminko s vývojem a jak miminko vypadá. Tak miminko ve 22. týdnu těhotenství vypadá zhruba takto. Tady na obrázku už máme miminko hlavičkou dolů, já teda holčičku hlavičkou dolů stále ještě nemám a vlastně tady už jde vidět trošičku, že ta děloha sahá kousek nad pupek, takže to je jenom takhle jakoby proto, abyste viděli, jak vypadá miminko v příšku. Vaše děťátko daleko méně spí než předtím, pokud je vzhůru naslouchá zvukům v okolí. Z prsou vám může začít vytékat kolostrum, což teda já zatím nemám, zase bych vás o tom informovala. Vývoj našeho miminka. Mozek stále zvětšuje svůj objem, rostou hlavně struktury centra mozku, kde vznikají mozkové buňky. Mozek roste až do 5 let dítěte, vytvořily se potní žlázy. Oční duhovka se zabarvuje, oči získávají svoji barvu. U chlapců semeníky se stupují do šourku a tvoří se první primitivní sperma. Děťátko má stále zavřené oči, má už obočí i řasy a měří kolem 20 cm a váží asi 350 gramů. Tak my jsme měli 370 gramů už v minulém týdnu. Zase víte, jak ta váha, jako to je kilo sem, kilo tam. A to už by bylo za 22. týden těhotenství všechno. Já doufám, že se vám těhotenský deník líbil a budu se těšit u dalšího videa. Zatím se mějte krásně a ahoj!